prosincovou neděli v Lužicích zpříjemnilo třetí adventní setkání dětských folklorních souborů. Nejen pěkná lidová písnička, ale také klasické koledy tu zazněly v podání malých folkloristů z Lužic a ze širokého okolí. V adventním čase vím, že co se týče koled a zvyků a tradic, děti vystupují většinou venku, na náměstích, jo, v mrazu, v zimě, proto jsme zvolili tuto variantu adventní setkání folklorních souborů v sokolovnách, v kulturních domech. Dětskou cymbálovou muziku založil v roce 2005 známý primáš cymbálové muziky Slovácko Přemysl Líčeník. O 4 roky později začaly děti hrát pod vedením Ivany Šimčíkové. Letošní program zahájili místní, premiérově tu dokonce představili mladší děti z cymbálové muziky. Děti začaly trénovat v září na začátku školního roku a bylo to velmi napínavé, zda se nám do Vánoc podaří aspoň nějaké kratší pásmo nacvičit, ale sešly se děti, které jak rádi hrají, tak rádi zpívají a doufejme, že se to líbilo. Vystoupili místní děti z mateřské školy, ale také přespolní soubory. Viděli a slyšeli jsme například Dunajek a jeho pásmo 5 oveček, vystoupení Mikuláš v podání Věnečku z Mikulčic, anebo také tvrdonický soubor Poměnka. Ta čerpá pod vedením Zdeny Šlichtové náměty z podlužáckého okolí. Jsou to soubory, se kterými pravidelně spolupracujete? Dá se říct, že ano. Jsou to soubory, se kterými se různě navštěvujeme. Jsou to hlavně soubory regionu a jsme moc rádi, že přijali naše pozvání. Vy vlastně cymbálovou muziku z Lužic vedete, příští rok to bude myslím 10 let, jestli se nepletu, a zažili jste spolu různě, vystupovali jste ve Francii. Jak se liší vystupování třeba v zahraničí a tady v Sokolovně v čase Vánoc? Myslím si, že mezi tím moc velký rozdíl není. Děti jsou tak spontánní, že vystupují stejně iniciativně jak doma, tak i v zahraničí. A zatím se nám nestalo, že by šlo o nějaký větší neúspěch. Vždycky jsme se na vystoupení těšili a snažili se podat co nejlepší výkon. Za těch necelých 10 let vlastně jste viděla vyrůstat spoustu dětí. Jak byste to zhodnotila, jak silnou tradici má folklor u dětí tady v Lužicích? Myslím si, že Lužice, samotné Lužice, folklor podporují, což je velmi dobře. Jak obec, tak rodiče mají zájem a ne vždycky se podaří všechno sestavit, chybí i někdy muzikanti, ale ve výsledku jsou rodiče velmi obětaví a ochotní děti nám svěřovat a my máme možnost těm dětem ten folklor rozvíjet. To, že jsou slova Ivany Šimčíkové pravdivá, dokazuje také fakt, že adventní setkání vznikalo ve spolupráci s obcí Lužice. Máme zájem, aby se folklor v obci rozvíjel, takže samozřejmě začínáme u těch nejmladších. Takže každé vedení obce, které tady bylo, každé zastupitelstvo se snažilo maximálně podporovat, ať už finančně, organizačně, zakoupením hudebních nástrojů. V tomto roce to byl například cymbál, podporujeme vedoucí těch souborů, takže máme zájem tuhle tu tradici folklorní v obci udržet a začínáme u těch nejmenších. Dnešní akce už je při nejmenším v polovině, a jak byste ji zhodnotil? Myslím, že akce probíhá příznivě. Jsme rádi, že hned na úvod vystoupili naše nejmladší složi, kteří měli premiérové vystoupení, které se myslím povedlo. Postupně se střídají na podiu soubory z dalších obcí a akce probíhá tak, jak jsme očekávali, jsme spokojeni.